jak to vidíš teda? Jo, nějak konkrétně? Rozhovor s Alterem videí, jako... Nějak konkrétně? Já říkám... Mám trochu jako respekt, ale jako remíza nebude špatná, ale pořád věřím ve vítězství. Co ty? Já už říkám, myslím, že tady Sparta dneska nevyhraje. Play stadion, když dáme prvního góla, bude to o to lepší a tak, stadion, hráče požené a tak uvidíme. Uvidíme, tak budeme fandit a snad to vyjde. Jsem rád, vole, že jsi mě, vole, zrovna naznačil, když smrkám. Ale nic, tak ten rudý bordel, vole, musíme rozbít, když 4% vole, populace musí prohrát dneska, vole. A my prostě potřebujeme jít do té Evropy, protože s tebou zrovna chceme na nějaký výlet kamkoliv do světa. Přesně, takže dneska takže víra. Pojďme rozmrdat a můj tým je 4-0 a Petr Žela dá hat-trick. A od Čašíkového Šulina to bude na 4-0. Takže... Vlastně 100 baráků, že tady zase ve hře dobře, takže... 27 minule, to bylo 9, když dá 3, tak bude 27. Beru za slovo a jdem na to. České republice známá vítězí spoustu federálních tady Markaně, tady co dělají, tady všechny na to prvnou. A proto si hodnost se stupnout do hodnosti. Oh!
tu penaltu.
No tak, je to nakonec remíza 1-1. Jo, tlačila nás ta Sparta, tlačila rozhodčí, v druhém polčase tlačila Ju, ale jako, ty vole, bylo to těžký jako prase. Jako kvalitu ukazovali, těžký zápas za zlatý bod, musíme to brát, zlatý bod, Sigma prohrála. Doufám, že Slávisti rozdrtí Bohemku večer, takže jedeme dál v souboji o čtvrtý místo. Možná jsme dneska odstřelili Spartě titul, no. Prostě fakt je ten, že třetí zápas doma v řadě a zase nevyhráli. Tentokrát možná trošku se štěstím remízka, ale potom, co vyrovnali z penalty, ze hry nám gol nedali, co vyrovnali z penalty, tak jsme celkem vyrovnali a snažili jsme se, jako nelekli jsme se, nestáhli jsme se úplně jako ono, vole. Takže pozitivní. Jedeme dál v boji o čtvrtý místo, ale z hůru na to, ale nemáme se čeho bát. Slovácko!